Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu, který se věnuje plnění individuálních nebo také personálních misí. Opět tu máme jednu misi pro dělostřelectvo, konkrétně sedmou misi s názvem Vytáhněte velká děla, která vás má opět posunout blíže k zisku stroje T-55A. Co v této misi máte splnit? Máte, jak naznačuje název, zničit celkem dvě nepřátelské nebo dva nepřátelské stíhače tanků, což v jednom případě už se podařilo. A v druhém případě... Ano, splněno. Teď už nezbývá jenom než vyhrát a máte primární podmínky splněny. Sekundár je pak způsobit minimálně 3000 poškození. To byl velmi svižný začátek, který přesto neukazuje všechno, co můžete s Bečetem 155-58, což je desítková francouzská artilérie, v bitvě udělat a jaké mise všechny můžete plnit. Každopádně Vytáhněte velká děla je určitě dobrý příklad toho, jak se tahleta artina uživí při plněním individuálních misí. Mimochodem, odkaz na recenzi na tenhle ten stroj, na mou recenzi, naleznete v popisku tohoto videa. Takže kdo má zájem, může se podívat na recenzi tohoto stroje, kde rozhodně rozebírám daleko větší možnosti, které tenhle ten stroj má. 155 mm široká trubka, která se nazývá dělo, na tomhletom dělostřelectvu umí udělat paseku. Nedává velké rány, na druhou stranu, když máte proti sobě osmičková, devítková TDčka, v podstatě papírová, jako ISU a VTčko, tak tohle dělo umí promlouvat a umí to poškození dávat. Důležitější ovšem je, že máte zásobník se 4 náboji, k tomu rychle zaměřujete na desítkou artinu určitě. No a i ta přesnost je na Francouze velmi dobrá. Vidíte, že E4 já tady zobu 534. Uvidíme, jak budu úspěšný ještě na tu poslední střelu, kterou mám v zásobníku. Pak budu dlouhých 76 vteřin nabíjet, ale to vás až tak příliš netrápí, když si ty střely nějakým způsobem dobře rozvrhnete. Každopádně já potřebuji dávat poškození. Teď jsem na nějakých třeba 1500 bodech poškození. Možná ani to ne, takže je na čase E4 ještě strestat. 720, takže teď už nějakých 2000 poškození mám nastřeleno. A to máme z bitvy. Necelé 4 minuty, stav 7-5, takže vůbec nic nenaznačuje tomu, že bych tahle ta bitva rychle skončila. Já tady přece jenom posunu to nabíjení, nemá cenu, abychom se tady zdržovali. Tady jsem patrně si ještě šel surfovat na internet, nevím. To není důležité. Co je ale, řekněme, důležitější část tohle replaye, nebo tohle návodu replaye, tak je vlastně ta část, kde máte zvítězit, což za stavu 8-9 už nemusí působit tak jasně, jako to bylo 7-5 nebo kolik. Leopard PT a mohl jsem teď střílet, teď také, upřímně myslel jsem si, že naši se o ně postarají a zkrátka jsem nechtěl zbytečně vystřílet si ten jeden náboj, chtěl jsem si to nechat na ty nezbedníky, kteří pronikají po té nulové linii. Stav 8-10, teď už opravdu každá střela, která ode mě půjde, musí mít nějaký smysl, musí hodně pomoci týmu. Mám sice 3 killy, přesto chci vyhrát tuhle tu bitvu a chci mít jistotu, že tedy tuhle tu misi splním. Takže myslete na to, že u téhleté mise, jak se podíváte, zvítězit je v primárních podmínkách. Bečet, nepřátelský střední tank, i když má 64 HPček, je určitě pro mě v téhle chvíli daleko důležitější cíl. Co do poškození, to určitě není důležité, ovšem, co do, řekněme,
nepříjemnosti nebo co do možného poškození, které může tenhle ten stroj se zásobníkem rozdat, tak určitě jeden z primárních cílů. Teď se tady připravuji na 1390. Používám tu otočnou věž, která je nedocenitelná na tomhletom stroji. Počkám si, přece jenom on přibrzdí, což udělal, a 1390 zničena. Pátý kill. Nehodlám se tady vystovat v nepřátelské artině, takže snažím se zmizet mu z radaru a jet někam, kde mi můžou naši pomoci. Důležité je teď zůstat pohromadě. Teď už v podstatě ten objekt 704, kde nás tady samozřejmě může oba, no, všechny tři vyrušit, ale nebudeme riskovat. Daleko lepší je jet směrem ke kepu, zničit nepřátelské artilérie a poté tedy si poradit s objektem. Tamhle M53, M55, Leopard PTA to ale udělal velmi, velmi špatně a já bohužel díky tomu jednomu baráku nemohu na tohohle Američana. Jak vidíte, nepřebíjím, dva náboje v zásobníku bohatě stačí, abych tady naší E4 ještě vydatně pomohl. M103 se diví, proč Leopard PTA zastavil, aby snad byl lepším cílem pro M53-55. Tady je vždycky otázka, co dělat ve chvíli, kdy máte proti sobě několik nepřátel, byť dvě jsou z toho artilerie, který směr zvolit. Přece jenom je pravděpodobné, že artilerie tam bude chtít nasvítit ten cap pro objekta 704, případně trefit E4. Stačí v podstatě těmhle sem artinám 8, 9, že alespoň jednou vystřelí, poškodí E4 a pro objekta už to bude na jednu ránu. Měřím tím směrem, kde M53, M55 byla naposledy. No ale nevypadá to, že by se nepřátelé tímhle svým směrem vydali. Evidentně čekají ty artilerie na nepřátelského objekta. Já si nejsem jistý, jestli mám o něch 3000 poškození nastříleného, takže každé další poškození bude jenom dobré. Za 861 E4 velmi dobrý rol. Nepřátelská M53 zničila vlastně objekta, takže já M40, M43 se mohu už poničit, no, dozničit. No a tady to už by měla být jasná záležitost pro E4 a také, že ano. Závěrečná tabulka, tankista první třídy, válečník za 6 kilů, nic, co by bylo nějaké podstatné pro splnění 7. Artemise. Ovšem, to, co je důležité, zničeny dva nepřátelské stíhače tanků, konkrétně tedy 3 ISU, VT a E4, vyhráli jsme bitvu, 3000 poškození jsem patrně také rozdal, když jsem tuhletu misi tedy splnil. 3631 poškození, to není nic, co by se nedalo s Betchetem 155-58 díky tomu jeho zásobníku nastřílet, byť jsou bitvy, které jsou buď moc rychlé, moc pomalé na tenhle ten tank, vzhledem nebo dělostřelstvo vzhledem k tomu dlouhému dobu nabíjení 75-76 vteřin, takže někdy to nevyjde, ale přes 3000 poškození, když máte trošičku lepší bitvu, byste určitě měli nastřílet. Nakonec jsem i významně přispěl k vítězství našeho týmu a spíše jsem tedy tam vyzobával, ale i to je důležité a rozhodně vždycky je dobré, když na začátku už splníte podstatnou část těch primárních podmínek v případě VTčka a i zničení ISUNy, to bylo jako na podnose. Na druhou stranu žádná jiná artina by to takhle nemohla opakovat a díky tomu zásobníku jsem nejprve mohl ISU zničit, VTčko zapálit a další výstřelem VTčko zničit, takže díky tomu zásobníku jsem se významně přiblížil hned na začátku splnění.
splnění tahleté sedmé mise. A proto si myslím, že pro takovouhle misi je právě BetChat 155-58 ideálním strojem. Zkrátka vy si můžete najít ty cíle a opakovaně ostřelovat, až je nakonec zničíte. Což v klasických artinách zkrátka musíte pak znovu doufat, že vaši spojenci tyto nepřátelé, které potřebujete zničit, sami nezničí, případně, že budou za dalších 30, 40, 50 vteřin znovu nasvíceni, což není nic, co by bylo samozřejmé, nebo na co byste se mohli spoléhat. S BetChatem 155-58 se v podstatě spoléháte pouze na sebe a stačí vám, když je chviličku ten nepřítel kontinuálně nasvícen a už si dokážete s ním nějakým způsobem poradit. Dobrá, to by bylo všechno k téhleté návodu replayu misi. Uvidíme, jak se vám bude dařit splnit tuhletu záležitost, ale věřím, že s tímhle strojem vám to půjde mnohem rychleji než s nějakými konkurenčními stroji. Dobrá, to je úplně všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten návod líbil. Pokud ano, budu rád, když dáte tomuto videu like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů nebo návodů z vodka. Mějte se.